Rytíři trénují tady na kladenském sletišti pod novým kondičním trenérem Michálem Obrtelem. My už je za chvíli navštívíme, ale nejprve si pojďme shrnout změny v hráčském kádru. Rytíře s jistotou opustil Roman Přikryl, David Růžička, František Ptáček, Petr Ulrich, Jiří Cetkovský, Petr Tenkrát a také kapitán Jiří Burger. Na druhou stranu do Kladna přišel obránce Petr Štindl z Prostějova a útočník Tomáš Kaut z Pardubic. Michale, fanoušci tě asi úplně neznají, tak co máš ve své praxi za sebou? Tak ještě jednou se představím, moje jméno Michal Obrtel, studuju fakultu tělesné výchovy a sportu. Teďka jsem vlastně v pátém ročníku. V praxi trénoval jsem na Spartě mládež jako asistent trenéra a mám za sebou stáž u kondičního trenéra v Kanadě na kanadské univerzitě, na které jsem působil půl roku. Takže tvůj vztah k hokeji, hrál jsi nebo? Já jsem hrál v Jihlavě vlastně, přelom dorostu jsem vlastně skončil kvůli zranění kolena a začal jsem se ubírat tou stranou toho, spíš toho vzdělání a do toho kondičního tréninku. Na co se teď tady v rámci těch tréninků zaměřujete? Ten začátek, ty přípravy, nebo ten první měsíc je vlastně spíš nabírání toho objemu, vlastně kluci s klukama i vlastně po té přechodné fázi dáváme to tělo dokupy. To znamená, kluci jsou fakt hodně zkrácený a nic nedělali ten měsíc. To znamená, že jdeme fakt hodně postupně. Cviky na mobilitu, flexibilitu a stabilitu, které jsou prostě základ potom pro nějakou tu obecnou sílu. A teďka vlastně v té druhé fázi se budeme přesouvat k té intenzitě a budeme ten trénink specifikovat spíš už trošku do větší rychlosti, anebo je to o pomalejch a kontrolovaných pohybech, ale spíš už do nějakých rychlých věcí. Matěj, já si začnu tím příjemnějším, jak už letos pro tebe probíhala nějaká dovolená, případně kam se hodláš, chystáš jet relaxovat v létě? Tak po sezóně jsem spíš odpočíval, takže jsem spíš doma s rodinou byl a nikde jsem nebyl a chtěl bych po letní přípravě někam vyrazit, no, někam k moři asi. Teď jsi s týmem na letní přípravě, jak je to náročný? No, každý rok je to náročný. Mně se zdá, že tady letos trošku víc běháme, takže toto běhání je trošku náročnější, ale ta letní příprava je vždycky taková složitější a těžší, ale musí se to podstoupit. No. Jak jsi zatím spokojený nebo nespokojený s hráčem? Já jsem byl příjemně překvapen, protože samozřejmě věk hraje určitou roli trenéra a byl jsem překvapen, že když jsem přišel do kabiny, jak tam nejsem nejmladší, jsou tam junioři, takže to jsem byl rád. A ne, kluci vzali mě super, já jsem rád, jako parta je tam výborná, je to samozřejmě odřejmě, přístup kluku je perfektní a i u toho je sranda, takže tak, jak to má být prostě. V rámci letní přípravy nebývá standardem, že chodíte na led, to letos máte zakomponovaný v těch trénincích, tak jak tě to potěšilo? Tak je to příjemná změna, protože na tom ledě se přece cítíme trošku líp a je to takový zpestření té letní přípravy, práce s tou hokejkou a s těma bruslema, je to pro nás lepší než třeba konkrétně to běhání. No. No a nemůžu nakonec vynechat tvoji vizáž trošku na Kubu Voráčka, tak nebudou si tě plec na ledě s ním. To nevím, ale říká mi to hodně lidí, no, že tak vypadám, ale není to můj cíl teda tak vypadat.